druhé polovině měsíce srpna proběhl v základní škole Za Chlumem v Bílině týdenní příměstský tábor pro malé i velké předškoláky a školáky. A nebyl to tábor ledajaký, šlo totiž o setkání technických klubů, které se zabývají třeba logikou, robotikou, dřevovýrobou a jinými řemeslnými dovednostmi. Kromě stavby robotů, 3D tisku, zápolení mozků a nebo práce s keramikou si děti užili i výlet a sportování na čerstvém vzduchu. My jsme je ale zastihli v učebnách výtvarné výchovy, robotiky a logiky i v dílenské učebně. Celý příměstský tábor nám v kostce představila Katka Salajková z kroužku gramotnosti a logického myšlení. Ten příměstský tábor jsme vlastně zprovoznili, protože dětem během celého roku chyběl vlastně ten technický klub, který musel být zavřený z důvodu toho koronaviru. A ten příměstský tábor se vlastně skládá ze tří oblastí, nebo vlastně ten technický klub se skládá ze tří oblastí. Je to polytechnika, kde se vlastně zabýváme rozvojem jemné motoriky, děti se seznamují s různými nástroji, s různými činnosti, které provozují většinou v dílnách. Další obor je logika, kde děti vlastně rozvíjí své logické schopnosti, dovednosti. A pak je to obor robotiky a programování, kde děti vlastně se seznamují se základy programování, s počítači, s roboty, které můžou si sami právě naprogramovat, sestavit a tak. Celkem se přihlásilo 20 dětí, takže kapacita byla naplněná. Za vznikem tohoto setkání stál velkou měrou technický klub Bílina při základní škole Za Chlumem, jehož smysl a poslání přiblížil vedoucí klubu Karel Hyďha. My se věnujeme dětem vlastně od předškolního věku až po střední školu. Není to jenom vlastně pro naši školu, můžou docházet i děti z jiných ostatních škol a zabýváme se vlastně od robotiky, programování, stavebnic, převážně Lego tady máme, pak tady jsou složitější stavebnice pro středoškoláky, to programujeme například mikrobity a například tady můžu vám ukázat i virtuální realitu, 3D tisk, který se zrovna tamhle tiskne a to je asi tak všeobecný. Ty mladší si nejradši hrajou s legem, tím, že ho pak můžou ještě rozpohybovat přes ty tablety nebo počítače, tak to je pro ně ještě víc vzrušující. Pro ty středoškoláky je ta virtuální realita 3D tisk. Oni hlavně mají rádi to modelování svých vlastních modelů, pak si to můžou vlastně vytisknout. Já se tě zeptám, co se ti nejvíc líbí tady na tom příměstském táboře? No, že různě vyrábíme a tak. A je něco speciálního, co tě zaujalo? Že pracujeme s robotikou a tak. Asi to, jak jsme dělali trička tyhle, takhle své vlastní. Tak takhle nějak vypadal netradiční příměstský tábor základní školy Za Chlumem v Bílině. Vlastně i díky všeobecným okolnostem se uskutečnil jeho první ročník, který naznačil, že zájem dětí bude určitě i na přes rok.